Zkoušel do klubu. No, tak teď už... Teď v Písku na Zvíkově. Teď to budeš muset dát na Vostra, ty vole. Jižní Čechy. No. Takže jsou tady soutěžící... A teď už to notáš. Soutěžící, ano. Soutěžící z Tábora a z Bilevska. Pan, ne, ze Zahrádky, ty. Pan Libor, tak ze Zahrádky. Ne, pan Libor, vole. To Mateš, že to opravdu. Takže Zahrádka... No mají zahrádku, mají tam Bilevsku mají zahrádku taky nějakou. Mají, a dokonce pěstou tam, dvě, jsem neviděl. Pěstou tam nějaký rajčata nebo takhle něco, že jo? A švédsky asi taky něco pálí, ale... My jsme kostelec narodil. Ale oni jsou to pivaři, no. A kubli to mají. Jo, takže kostelec nad Zvíkovem, tady soupeří. Ty vole, takže tam pletí se zvámi, ale ty vole. Nebo skály. Takže pletě se cvrčkem, ty vole. No, takže šup, takže tady pijeme platan, bohužel chodovat není tady. No ale vyškolíme je s tím, no. Teď jsme jim tady ukázali, my tady z Dodna klubu klenčí, jak se pije pivo do dna. Takže už se to, myslím, že naučili trošku. Začíná tak, tady, takže, začínáme. Ale nebude plný pivo, tak to musíme... Ne, tak ono to bude stačit. Dobrý, já si myslím, že to bude stačit, že bude já to. Já myslím, že to bude stačit. My nemáme tu záložní pivo. Takže se podíváme, kolik... Ty vole, to nedám bez něj. Kolik už vypili? Pět, no. No, jaký pivo už pánové vypili. Záloží nám od dneska. Takže prosím. Takže poprosíme soutěž. Ano, začínáš teda. Jako měříme čas, během vteřiny to tam musí být. Jako ne, vteřina je, to je blbej limit. Tak dvě, no. Jako ne, že bych to nezvládnul. Ale... Dobře, tak 3, 2, 1, než se nám zase to video pokazí, no. Ale teď my ti věříme, Tak šup, do dna, ukážeme, že je to platan, je to pivo, platan. Tak, a už ho nemám, no. Není. Dědě, to si děláte strach. Já ho vypil i se sklenicí na dna, ale on ho chtěl vypít fakt celý, vole, když on ho odnesla, vole, ten krásnej, vole. To dopítělej, vole. Já vypil i sklenicí na dna, vole, nic nemám. To byli na podlahu, byli to na podlahu dělali. To je taková škoda, ne? Nemám, vypil jsem to, mám to tady. Ona myslela, že ho chceš ukrát, že jsi zase uvolal. Tak jsi to dopil, ty to. Já to dopil. To tak řekni do dna, je dopytal. Tak každá nej bude to dna. Kvůli tady prázdnej tady není. No, není, no, já to tady je to bude zachránit, to tu není. Já už jsem... Já ještě furt to můžeš zachránit. Není, je vypitej. Jo. Vypitej a snědený. Takže do dna? Snědený, jo. Do dna, do dna. Ano, to jsou lepší borci, protože ty to sežerou i z půl litre. Jo. Tak, to jsou nejlepší borci z Tábora, ano. Takže jak do dna? Do dna. Do dna.